přestal, bude telefonovat, jakmile se přeruší hra. Tohle je naprosto správné a korektní řešení situace. Teď byl ovšem Hanzlík se střelem a Švrček si koleduje o vyšší trest, protože tečel hokejkou hodně vysoko do Hanzlíka. Páři krvavý šrám, teď se na to podívejte, Švrček zvedne ruce nahoru. A tak jestli má krvavý šrám, tak nevím od čeho, protože zákrok rukama nahoru, tam sam mole zasáhl Hanzlíka. No, teď to bude pro rozhodčí ještě složitější emoce. Situace. To jsou emoce. Ne,